Takže zdar z lidi, tady je Rohlíče95 a zdravím vás z mého dalšího videa, ale toto video je mé první, kde budu normálně hrát survival. Tam ty byly jenom pozvánkové takové, ale můžete se připodívat na ten server. Takže jako první bych se asi měl nakopat strom a ještě bych chtěl říct, že toto video bude takové jenom 5minutové, nebude moc dlouhé, příští videa už by mohly být delší. Tak. Kašlu na tebe. Nyní si uděláme ještě jedna rána, jako kašlu. Já jsem zabil? Zabil. Lítá tam jak. Kdyby někdo kopl do prdele. No, promiňte, do zadku. Nechci být nezdvořilý, nebo jak se to říká taky. Takže už si udělám sekirku. Kerumpáč. A meč. A půjdu povraždit tu ovci. A to se vezmu, nebo nevezmu. První tady nakopu tento stromeček. Oakud, to je jedno. Oni se mi tam zasekli. Moje, tak. Ještě tak. Ale vezmu se i budílové. To se taky bude hodit. Barák nevím v jakém stylu bude. Ještě bych se podíval na nějaké z mého dalšího singlu, jak jsem stavil, takže uvidím. Možná už bychom mohli dělat základy dnes, pokud se mi barák bude líbit. Samozřejmě, že kdyby se mi nelíbil, tak bych ho off-screenu dodělal, nebo i při natáčení, to já nevím. Ještě vidíme, jestli vůbec budu natáčet dál, jestli se mám videa jako... Já nevím, uvidím. Takže 16 survey, 18, málo, více chceme, ano, chceme více. Tak, už natáčíme asi 2 minuty. 3, to už ne. Tak, 22, ještě tady. A když se ztratím, tak se zblázním, protože by mě to i naštvalo. No, když se zblázním, tak je logické, že by mě to i naštvalo, protože proč bych se bláznil, kdybych mě to nenaštval. No to ta moje logika. Tak, zabiju tě. Další je tam. Řekl bych další damon, ale měl, když je to beran. Aha, no vlastně, beran by měl rohy. To no. Tak udělám si postel. Hop, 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 tak. No, to se udělám potom, no to je jedno. Ještě pokácím to ten strom. A můžu pokračovat dál. Takže a budu asi s krumpáčkem někde dolovat. Zkusím si najít nějak tu jeskyni. Si rychle jít a zabít prase. Nebo krávu. Nebo to už jedno. No kromě ovce potřebuji nějaké to jídlo. Protože bez jídla by to nešlo. Co se nám tady vygenerovalo? Trošku se to laguje. Při generaci se to trošku... No, už natáčím asi 4 minuty. Teda podle mého času. Nevím, jestli je časný. A sněžný biom. Mohlo by tady být někde poušť, ale u sněžného biomu se mi moc bydlet nechce. Takže ještě se podívám, co je tady dál. A když tak video ukončím, protože teda pokud se do toho ještě nezakoukám, no nezahraju, no to je jedno, nebudu to řešit, ale jsme tam, kde jsme začali, sněžný báj, nebo že bych byl tady na kraji, co já vím.
rozmýšlím, ale já budu být v této rokyně. Nebo aspoň se tam zatím umístím. Tak, protože vypadí. To je toto. Tam už jsou vlny. Nezabiju se, nezabiju. Maniák. Sakra. Aha, tak. Asi už video je 6 minut, ale já budu točit chvilku dál. Já nebudu říkat budoucnost, protože ano, spawner by to chtěl a čestka. Ano. Aha, tak to si vezmu taky. Samozřejmě a jakože plýtvám tímto. No, takže jako nic. A video bych asi ukončil, takže si věci neskládám do čisty. Máme pet. A udělám si ještě pet. A ukončím video. Protože už jde. Au. Sakra. Už bych měl končit. Sakra, já nevyskáču. Jak ožralej jsem. Ne jak to v realitě, jo. Myslím jako Steva nebo Loulička. Nevím. Sakra. Tady zase vykládám. Samozřejmě bych se si rád vyrobil ještě postavu, teď to mám všechno tady v kompletní. Tak, tady toto. Takhle. To si dám tady. To si tam dám taky. Vrátím. Tady tak. A asi bych se s vámi pro dnešek rozloučil. Takže v tomto videu jsme začínali úplně random mapu. Našli jsme tuto hezkou roklinu, pumpkin seedy a diamanty v čestě. Takže já bych se s vámi pro tento díl rozloučil. Mějte se dobře a takže čau.